Plošné očkování dětí proti COVID-19 od 5 let věku nebylo správným rozhodnutím. Na základě nových poznatků a dat to prohlásil ředitel dánského zdravotnického úřadu Søren Brostrøm. Dánsko přehodnotilo některá zdravotní doporučení a v případě dalších vln onemocnění přislíbilo, že bude doporučovat očkování mnohem opatrněji. Podle dánského odborníka bylo rozsáhlé očkování dětí proti covidu zbytečné a chybné. Dětem zvýšenou odolnost proti onemocnění nepřineslo. Chci se podívat do očí všem rodičům dětí, které byly očkované, a říct jim, udělali jste, co se požadovalo, a děkuji vám za to, že jste poslechli. Ale zároveň přiznávám, že už jsme teď moudřejší, dnes už bychom to nepožadovali a neuděláme to ani v budoucnu. V době všeobecného očkování neměly prý úřady dostatečné informace. Už v té době ale bylo známo, že dětem těžké formy covidu nehrozí. Navíc se prokázalo, že přirozená imunita chrání jinak zdravé jedince lépe a déle než vakcinace, nehledě na vážné nežádoucí účinky vakcíny. Bylo to nesprávné rozhodnutí a nejvíce utrpěla důvěra. Ti rodiče ztratili důvěru v autority, která je zde u nás v Dánsku obvykle velmi vysoká. Právě přiznáním pochybení chtějí teď dánští zdravotníci získat zpět důvěru veřejnosti. Podle nich má smysl zajistit očkování pro rizikové kategorie, tedy staré lidi či chronicky nemocné a obézní. I některé malé děti jsou v rizikové kategorii, můžou mít nějaký problémy s imunitou a tak na ty bych se zaměřila. V žádném případě bych to nebral jako dětské očkování, jako máte proti záškrtu nebo máte proti dětské obrně. Naše ministerstvo zdravotnictví ale zatím s přehodnocením očkování dětí nepočítá. Hromadné očkování dětí a teenagerů považuje za správné. Ministerstvo zdravotnictví v tuto chvíli nebude upravovat možnosti očkování pro děti a zůstávají zatím v platnosti všechna současná opatření. Mimochodem, Americká akademie pediatrů nedávno dokonce vyzvala rodiče, aby své děti dali očkovat nově vyvinutými vakcínami už od 6 měsíců. Melanie Kríslová a Gabriela Božilová, CNN Prima News.